označené, ano, že vlastně ještě na ten priemer, teraz vlastně to je do tých 1,3. To tam vychádza, že vlastně vás môžu prijať. Je ještě něco také, co jsem zabudla, alebo jsem povedala zle? Já myslím, že všechno tak nějak jako jo, bylo řečeno, co se týká těch přijímaček. Potom možná bych akorát doplnila, z čeho třeba jsem se učila, tak klasicky odmaturuj z chemie, odmaturuj z biologie. To mě docela pomohlo, tam jsou docela hezký obrázky. Potom, co se týká, já jsem měla ještě takový skripta, ty jsou někdy z roku 2004, normálně už se sehnat nedají, ale někteří studenti ještě možná můžou mít. A to jsou otázky právě k testům, které teda byly dřív, ale co jsem psala ty testy, tak třeba jako půlka byla právě tady z těch skript. Nevím, kde se dají sehnat, možná zkusit nějakou burzu ostatních starších studentů, jestli je náhodou nemají, ale to bylo docela fajn na přípravu, no. A jinak jako klasicky třeba co se týká chemie, tak z chemie tam bylo hodně periodická soustava. Tu bych se naučila fakt dobře a fakt ji jako rozumět, protože ono se to nezdá, ale jakmile pochopíte periodickou soustavu, tak už potom pochopíte další věci, což je jako fajn tomu rozumět a nejenom se to učit, protože musíte, ale fakt tomu porozumět. A biologie tam byla od botaniky přes nějaký lidský tělo, tam se to hodně střídalo. A já ještě rozmýšlím, že já jsem se vlastně připravovala z knih od Stredlovej, kdy oni jsou vlastně dvoje tam knihy, tuším, že jedna je obecná a druhá organika. Dvoje také knižky. A potom vlastně, že ho týká biologie, tak já jsem mala asi taky nevím, 6 knih, tuším, a oni se byla vlastně biologia pre gymnázie, ale nevím, já jsem tu mala akože slovenskou knihu, ale dá se vlastně i z těchto připravovat, z těch, čo ho dává já. No a potom ještě pořádně se naučit na maturitu. Jestli maturita z chemie, biologie, tak je to ideální a rovnou se to takhle učit už přímo. Michale? Tak... Jo, super, díky. Jo, já to budu mít krátké. K nám teda na školu se nedělejí přijímací zkoušky. U nás se to dává z průměru. Bere se průměr z prvního až třetího ročníku plus pololetní ze čtvrtého. A jedině se nahlíží na různé soutěže chemické, ale musí to být už na minimálně z krajské nebo státní úrovni. Jinak tady k tomu vlastně nic. No a já bych ještě připojila přijímací řízení na vošky. Tak většinou na vošky, nebo na všechny vošky, co jsem se koukala, tak přijímačky nejsou. Jediná voška, která přijímačky dělá, tak je to hradecká voška. A tam jsou přijímačky z chemie a biologie. Ale jak to tam funguje, to fakt netuším. Ale jinak všude je to bez přijímaček na průměr a průměr se bere z prvního pololetí třetího ročníku a z pololetí čtvrtého ročníku. Super. Tak, v tom případě možná jako další věc, která většinou studenty zajímá, a občas vlastně mám i ty otázky, které jsem dostala od studentů na Instagramu, tak zněla otázka třeba, jak kromě toho, že jste říkali teda třeba ty učebnice, doporučili byste, nebo prošli jste třeba nějakými kurzy, které jste předtím, než jste na tu školu se hlásili, jestli jste prošli prostě jakýmkoliv kurzem, ať už to byl přímo při té dané, že to pořádala ta škola, nebo jestli to byla nějaká soukromá firma, nebo cokoliv. Co vám prostě pomohlo a případně od čeho byste studenty varovali, že to fakt nemá cenu? Ja keď som sa pripravovala na výšku, tak som chodila vlastne na kurzy, ktoré sprostredkovala na škole. A potom som sa vlastne učila ešte cez Oli, akože ma doučovala s tým, že som za ňou chodila s konkrétnymi dotazmi. A čo sa týka tých, počkej, teraz rozmýšľam o tých kurzoch. Ono to bolo tak, že my sme tam chodili asi každé 2 týždne, tužím, že to bolo sobotami asi od 9. do 2. A rozmýšľam, že ak som prebiehala, my sme tam chodili nám rôzne nejaké profesory, prednášali nám, povedali vlastne nejaký odsek alebo nejaký proste téma. Mne to trošku aj pomohlo kvôli tomu, že ja som nechodila na gymnázium, takže mi každé info bolo dobré, ale ja si myslím, že asi tí, ktorí chodili na tie gymnázia, že asi až také nutné to nie je. Že
No to, ne, tak teraz rozmýšľam, že... Neviem, či niečo dodať, ale mne to akože niečo dalo. Jasné, že som sa snažila proste asi z toho niečo zobrať, keď som niečo nerozumela, tak som sa stále pýtala aspoň tých ľudí, čo tam boli so mnou, takže mi to dovysvetľovali. A mne to akože v tom pomohlo, že som vlastne nebola ten rok v škole, takže som sa potrebovala aspoň nejak, ma to nútilo sa učiť, aby som proste vedela, čo robia tí študenti počas toho. Takže aspoň v tom mne to celkom vyhovovalo občas. Já tady v těch kurzech to říct nic nemůžu, já jsem žádný takhle neabsolvovala. Já jsem teda se snažila učit doma a hlavně jako z těch materiálů, co jsme měli ve škole, my jsme totiž měli docela dobrou chemii i biologii, takže mi to stačilo jako vlastně z té škole, no. Já k tomu asi taky nic, já jsem se teda vzdělával doma, maximálně tak na tu maturitu, ale neměli jsme přijímací řízení, takže k tomu fakt nemůžu nic přispět. Ja vás asi odkážem potom na Oli, lebo ona akože mňa tak najviac asi pripravila potom na tie príjmačky. A Oli má vlastne aj kurzy, takže tam už za ňou sa vlastne pýtať jej. To je spíš, Iva je moje studentka, ale prostě důležité je říct, že vlastně strašně záleží prostě, jaká je třeba úroveň vaše původní, nebo jak dlouho jste třeba ze školy, protože třeba Pája ty vlastně žádný kurzy nepotřeba, učila se sama, takže ono je to vždycky hodně individuální podle toho člověka. No ale já se tady možná zeptám Páji, tady mám jednu otázku od studentů, jak velká obtížnost fyziky se vyžaduje na přijímačkách, jestli si vzpomíš na ty testy, třeba kdybys to srovnala, říkala si, že jsi měla třeba hodně, ne, ty jsi byla vlastně v Hradci, že? Tam se dělá. Já jsem byla v Hradci, fyzika není, takže to jo. Bohužel. Jo, dobře, tady vlastně já mám tuhle otázku a já tady mám totiž, dneska tady měla být ještě studentka, která studuje farmacii v Brně a jelikož jí onemocněla tak, že nemůže mluvit, takže mi sepsala jako kdyby svoje jako kdyby zkušenosti podle téhle nějaké osnovy. Takže já tady odpovím na tu otázku ohledně fyziky. Ona v Brně se totiž dělají zkoušky z chemie, z fyziky a potom z těch všeobecných předpokladů, nebo nevím, jak přesně se tomu jakoby říká tomu testu, ale co se týče jakoby srovnání chemie a fyziky, tak fyzika je tam opravdu velký základ, zatímco chemie hodně jakoby náročnější a především do té oblasti organické chemie. Takže to jenom k těm přijímacím zkouškám, co se týče obtížnosti té fyziky. Tak, teďka by bylo docela asi zajímavý říct i to, jak probíhá to studium. To znamená třeba, jak je na tom celém oboru, který studujete, třeba kde je to hodně jakoby ještě teoretický, kde jedete fakt třeba čistou chemii, já nevím, matematiku, fyziku, podle toho, co tam jakoby opravdu jedete a kdy se začínáte specializovat? Tak já bych teda začala a my se začínáme specializovat už hned od září, kdy začínáme a máme praktický předměty prakticky od začátku, třeba lékárenství, příprava léčiv, botanika, a různý. Ona, ta vožka je vlastně přece jenom praktičtější než třeba vysoká škola, kde na té farmaci, co vím, tak první 3 roky jsou většinou takový teoretický a fakt se tam jako jede chemie. Biologie už potom ne, ale různé ty druhy chemie a my už na té vožce právě jedeme už tu praktickou stránku, takže prakticky od začátku. Potom se na to nabalují další ty praktický. Máme i praktický cvičení hodně, i když teda teďka moc úplně nejsou, když jsme pořád zavřený doma, ale jako laboratoře, potom máme analýzu léčiv, teďka nám začne v létě, takže jako hned od začátku jdeme prakticky. Jsou tam teda teoretické předměty, samozřejmě jako je chemie a tak, ale jako prakticky převažují. Tak, co ty, Ivy? No tak ono vlastne Paja to tam spomenulo, že v tých prvých rokoch štúdia, a vlastne teraz keď som v prváku, tak je to skôr vlastne o tej teórie, o tom učení. A tie praktické vlastne veci prídu trošku neskôr, tam akurát tuším, že v 5. ročníku sa chodí vlastne už na prax, dopisuje sa diplomovka, takže tam už vlastne v škole skoro vôbec nie ste. A my máme vlastne akoby prváku teraz na konci týždennú prax povinnú vlastne v lekárni a potom vlastne v druhom ročníku, neviem ako dlho trvá, ale už je vlastne mimo lekárenská a je tam vlastne viac už sú tie laboratórne cvičenia alebo vlastne praktika, čiže viac
viac trávite čas v škole na tých praktikách, ale je to ešte stále také neúplne akože také odborné predmety, tam ešte nie sú ani v druhom, až v treťom tuším, že neviem teraz úplne, až tak nemám prezreté. Tak, já jenom ještě do toho skočím, jestli mohu. Přišlo teďka hodně nových lidí i teda na YouTube a je tady dotaz, jenom jestli byste mohli zopakovat, na které škole chodíte. Mě to mrzí, že to tam nemám nikde jakoby napsané konkrétně, takže jenom jestli zopakujete ty školy, případně obory. Jestli můžete ještě jednou, prosím. Já chodím na vyšší odbornou školu v Brně na farmaceutického asistenta. Já jsem prváku na farmaceutické fakultě v Hradci Králové. Já jsem v prvním ročníku na farmakochemii a medicinských materiálech Univerzity Pardubice. Moc krát děkuju. Promiň, Ivy, můžeš, jestli chceš dokončit ještě to s tím studiem? Už asi, ale akorát rozmýšlím, že Paja náhodou mě ví, když to byla. To já už potom vím jenom ten prvák a to ještě tak jako to první půlku, tu druhou půlku, tu už jsem úplně neabsolvovala teda, ale jinak jako to první půlku, jo, to dál už vůbec nezuším. Michale, můžeš ty specifikovat, jak to probíhá u vás na škole? Tak u nás vlastně z začátku, protože neví, z jaké školy přichází, jestli z gymnázie, odborné školy nebo tak, tak vlastně všichni srovnají na tu základní úroveň té chemie v té první části, jak už to je formou cvičení nebo přednášek. Takže máme tam i ty výpočty, ne čistě tu teorii, a laboratoře bývá jenom jeden předmět, vychází na ročník, potom později už se to samozřejmě navyšuje. A jo, ještě s tou specializací. U té specializace tam už začínáme hned v letním semestru prvního ročníku. Tam je první předmět výroba farmaceutických substancí a dále se to potom navyšuje. V druhém ročníku už přichází fyzikální chemie a další. I třeba se učíme, jak vypadá průběh registrace nových léčiv a tak dále. Super, moc děkuju. Mám tady dotaz zase řekněme z publika. Je potřeba mít nějaké zkušenosti se znalostí práce v laboratoři, když jdete na studium jakéhokoliv vašeho oboru? Je to výhoda určitě, pokud máte nějaký ty laborky nebo to, ale pokud třeba vím, že na Gimplu toho moc není, tak jako určitě ne. Ono se to docela potom probírají i ty základy, ale není to podmínka určitě. Ano, to akože väčšinou tak je, že keď ja som vlastne bola skôr tak prakticky zameraná na tej strednej škole, tak ja proste, ja som akože taká zručnejšia v tom laboratóriu. A keď mám vlastne napríklad to dvojcu na tých praktikách, tak to vlastne prebieha tak, že ja ju vlastne doučam tie veci, čo sú vlastne také praktickejšie, a keď už píšeme ten protokol, tak to má vlastne slovo ona. Takže vlastne to je akože pre mňa tak najlepšie, že sa vlastne keby doplňame a ja sa mám od koho učím. Za mě taky mám výhodu se střední školy ohledně těch laboratoří. Každopádně učí nás všechno od začátku. Samozřejmě musí tomu člověk věnovat i samostudium doma, minimálně základy naučit se laboratorní sklo. Hodně lidí si řekne, že to je triviální věc, ale rozhodně to není triviální, když potom dostanete zadání a tam máte napsané například Bichnerku, že máte vzít a nevíte, co to je, tak to je potom problém třeba i u zkoušky. Člověk neví, co má použít za sklo. Super. Tady k tomu možná mám ještě jeden dotaz. Možná to bude asi na Ivu a Páju. Tam spíš asi na Ivu. I když ty si nedělala sice přijímačky, ale řekni mi, jak se ti učila botanika, když vlastně ve slovenštině je hrozně moc jakoby rostlin pojmenových úplně jinak než v češtině. Třeba jaký jsi měla k tomu přístup? Já tím, že jsem vlastně už rok v Čechách, takže už jsem se s nimi snažila prostě zoznámit a tak si jich obkukávat. A ono se to dá prostě doučit všetko. Je to trošku také jakože ťažší, možno pre nás, jakože jsme do Slovenska, ale tak to myslíte, že či jsem... Jo, jakože ona, protože se vlastně neprocházela sice jako dvě těma přijímačkami, protože oni jako kdyby zrušili, ale protože tady máme jako kdyby i slovenské zájemce o studium v České republice, tak opravdu tohle to bývá jako často problém, jakože to třeba ty čeledí a všechno je prostě jinak v té slovenštině. Takže z toho byl asi ten dotaz, jo? Jak ses to třeba učila, nebo jak ti to šlo? No ono, my to máme až v druhém semestri, takže já jsem ještě se to úplně neučila, ale určitě si myslím, že asi s tím budeme trošku větší problém, než moji, jakože tyto spolužiaci z Česka.
Ale jak hovorím, akože to proste musím, trošku sa na to pozerám, že proste vidím tie rozdiely, že keď sa ma príde niekto do lekárne opýtať a pozerám na ňo, že čo po mne vlastne chce. Takže už no, niektoré akože mám také prezreté, ale nie všetky, je tam proste neviem koľko tých byliniek, takže, takže uvidím. Vlastne sama neviem, že ako sa mi to bude učiť. Mm-hmm. Máme tady dotaz přímo v chatu na Zoomu. Ahoj, chtěla bych se zeptat na farmacii v Hradci. Zda máte i nějaké negativní zkušenosti s touto školou, jelikož na dnu otevřených dveří jsou zmiňovány pouze samá pozitivé. Děkuju za odpověď. Tak. Negativní zkušenosti. Já zatím ještě nemám, lebo jsem tu krátko a za ten krátký čas jsem ještě nic také nestalo, proste, že veľmi negatívne, že by som to nejako hodnotila. Takže zatiaľ len tak nejakože úplne niečo tak, čo by som tu vypíchla, čo mi proste strašne vadí, tak neviem, čo, neviem proste nič také, čo by som povedala. Pájo, mohla bys tomu třeba ty nieco říct? No, ja přemýšlím. Jako určite nejaké ty negatívne stránky sú. Protože o těch se často nemluví, ale mně na jednu stranu přijde, že tam jako stoprocentně učí tam odborníci, jsou to doktoři, docenti, určitě. Ale občas mě přišlo, že jim chyběla taková ta ličtější stránka. Já nevím, jak to úplně říct. Ono přece jenom na té přednášce, když nás bylo 300, tak jako není úplně možný, aby si pamatovali všechny nebo aspoň část. Ale jo, přišlo mi to takový neosobní hrozně, ale to byl možná můj pocit, protože já jako úplně nemám ráda, když je někde strašně moc lidí, nebo právě jak na přednáškce bylo 300 lidí, tak mě to úplně nevyhovovalo. A celkově jsem si nezvykla na ten režim té velké fakulty. Jo, že ona přece jenom Karlova univerzita je jako velká univerzita a to mě asi úplně jako nevyhovovalo tady to, takže, ale to je zase jako osobní pocit, jo, to zase má každý úplně jiný. Ale jinak jako negativní zkušenost, strašně moc toho bylo. Strašně hodně jako učení a fakt jako tomu musel člověk dávat hodně. Takže obě učiva teda. Jo, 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 to je jako jednoznačně. Ano, vlastně jako v tom prvom ročníku, môžem povedať, tak na ostatných fakultách tuším, že to nie je, ale tu je vlastne ako tá organika a anorganika ešte v prvom, pričom vlastne v niektorých fakultách to je ako rozdelené do ročníkov, takže to je také, preto to je tak veľa toho. Je to také, že je to proste veľa, no. A ešte nevýhoda by mohla byť tá, že sú prerekvizity a korekvizity. Předměty, ktorý sa musí splniť v prvním ročníku, aby ten dotyčný vôbec do toho druhého potom šel. Protože pokud nesplní ten daný předmět, nebo to je, myslím, i v prvním ročníku, když byla organika jednička, tak pokud jste nesplnili organiku jedničku, tak jste nesměli jít na organiku dvojku. A pokud jste neudělali nějaký předmět v prvním ročníku, tak jste si ho třeba nemohli vzít do druhého, pokud to byla ta prerekvizita. Jo, že tam se potom třeba musel opakovat ročník, anebo jako odejít z té školy. Tam je ešte vlastne akoby v letnom semestri tá bioorganika, na ktorú je potrebné a nemať len jednu prerekvizitu, ale obidve. Takže keď vlastne nesplníte akoby anorganiku a organiku máte, tak vlastne vy sa aj tak nemôžete hlásiť na tú bioorganiku, lebo potrebujete obidve, tuším, že tak to je. Jo, i když je třeba potom stanovený ten počet, minimální počet kreditu, tak i když nemáte tú prerekvizitu, tak prostě dál jako nejdete. Mhm. Což možná bude hodně navazovat na další dotaz, protože tyhle ty předměty, jsou to i v prváku, jsou to předměty ze prváku taky? Tady ta biofyzická organika jednička a podobný věc. Jo, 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 to je všechno prvák. To znamená, že vlastně asi, nebo kolik spíš, jako to je procentuálně, kolik studentů z těch přijatých zhruba projde jako do toho druháku? No... No tu je akurát v čete, že vlastne tých no, 150 tam niekto odpovedal. Tak nejak. Takže pozerám tiež, že... Ale ono ako reálne přijali 600. To je, myslím, uvedeno na tých stránkach školy, že ich přijali 600, ale nás chodilo 300. A to sme byli celkově i s tím druhým oborem, s laborantama. A celkově nás bylo 300, takže těch, já nevím, dalších, ta půlka... To buď odešlo na jiný fakulty nebo na jiný školy, ale nebo třeba nenastoupilo, ale jako byli přijatí. A nebo si podali obě dvě přihlášky na tu jednu školu. Ale celkově nás chodilo 300 a těch jako 150, to je tak možná jako reálný. No. Mm-hmm.
Můžete dostávat nějaké bonifikace na váš obor? Já vím, že třeba Michal má vlastně obor, kde nemusí dělat ty přijímačky, ale když děláte přijímačky, může být nějaká bonifikace, třeba že už máte třeba praktickou zkušenost, ať už třeba z laboratoří nebo z nějakých projektů, jako sočky a tak? Ta sočka tam, myslím, bonifikována je, ale nějak až jako vyšší místa. Nebo pokud se nějak dostanete do krajského, státního kola a tak, ale nějaký ty městský menší úspěchy, to myslím, není. Dobře. Tak. To znamená, teďka bychom se mohli podívat... Jestli na to... k tomu ještě můžu. Jo, určitě, Michale. Určitě. U nás, i když nemáme to přijímací řízení, tak se tam taky uznávají tady ty soutěže. Počítají tam jak chemikláni, tak chemické olympiády. A ono to vlastně taky hýbe s tím pořadníkem. Oni ještě celkově u těch předmětů přihlížejí i přímo na to, jaké máte ty chemické předměty za sebou. Třeba pokud jste ze nějaké odborné školy a máte víc chemických předmětů, tak oni to potom zprůměrují a podle toho nějaký vážený průměr nějak tak tam dělají. Přesně nevím, jak to tam probíhá, ale že se na to přihlíží na všechno i u nás. Aha, tak to je super. To je super. Tak, máme tady další dotazy, které souvisí s ubytováním. A jestli byste mohli třeba popsat, kde třeba bydlíte vy a případně si uvažujete o změně, případně jaké jsou možnosti ve vašem městě na fakultě. Takže já vlastně bývám na koleji. Dá se vlastně tu nabývat na kotli a potom ještě na druhý den. To vlastně nesmím na názvu. Je to trošku dělej od fakulty. Ale jsou to tuším, že dvoje koleje, s tím, že se dá ještě vlastně bývat i na bytoch. Palachový koleje. Palachový. Tu na vlastně jakože to ubytování, čo týka tých bytov, ak by ko někomu nevyhovali koleje, tak nevychádza to nějak jakože cenovo úplně zlé. Já vlastně bývám jako na jednu lôžku, čiže jsem sama na izbe a mě to jakože celkom vyhovuje, lebo tím, že vlastně teraz, keď je ta koronakríza, tak jsou tu vlastně so spolužiačkami a keď něčem nevím, tak prostě hneď idem akože k ním, takže teraz som rada, že vlastně som na koleji, ale dá sa prostě bývať akože aj na tých bytoch, ktoré nevidú úplne nejak cenovo, skoro by som povedala, že podobne ako tie koleje. Máme to aj menzu, neviem, čo si nám povedala, že vlastne máme to aj menzu akože na kotli, tuším, že na Palachovi tam, neviem ako to je so stravovaním, alebo proste si akože varíte vy, alebo si varíte vy. Pájo, jak ty to máš vlastně v Brně v současnosti? Nebo můžeš říct vlastně zkušenost i z toho Hradce? Tehdy, já jsem v Hradci byla na kolejích. Ty teda jako nejsou úplně špatný, jsou teda starší, jako nepočítejte s tím, že to je nějaký luxus úplně, ale jako dostačující, měli jsme naštěstí docela jako slušný patro, že se tam nepořádali nějaký party a tak. Tak to šlo. A teďka v Brně, no bydlím doma naštěstí, takže to mám dobrý. Ale většinou jako u těch vošek, jelikož jsou součástí střední školy, tak je tam internát. Nejsou tam úplně koleje, jsou tam internáty, což už jako bych, teda kdybych si měla volit, tak už bych už možná šla do nějakého toho privátu. Protože jsou tam přísnější pravidla než třeba na kolejích. Na kolejích vás nikdo nehlídá, ale jelikož tohle je právě součástí té střední školy, toho internátu, tak jsou tam ty pravidla tvrdší. Takže když už bych měla volit třeba někde u té vošky, tak bych volila asi nějaký privát se s někým domluvit a nabit. Tak u nás jsou koleje vlastně přímo vedle té univerzity v tom areálu v těch Polabinách. Je to se mně zdá 5 nebo 6 budov. Má to kapacitu kolem 1500 lůžek. Cenově to vychází stejně jako ty priváty, je tam rozdíl 500, maximálně 1000 korun, ono záleží taky, jak si student chce přijet to ubytování, jestli chce být sám na pokoji, ve dvojici na pokoji, v případě ve trojici, a jaké tam na to má nároky ohledně sociálního zařízení, vlastní kuchyňky, popřípadně může mít i vlastní garzonieru. A to se taky potom odvíjí od té ceny, vychází to od 4000 nějak do 8-9, teď nejsem jistý tou horní hranici. Každopádně menza o stravování je taky hned vedle toho. Ono vlastně ty koleje jsou přímo napojeny na tu samotnou fakultu i tu menzu. Je to i hned vedle knihovny univerzitní. A ohledně toho privátu, což mám teda já, tak není problém sehnat. Já jsem si opravdu sehnal ubytování za necelý týden.
podíval jsem se na stránky espolubydlení.cz, nadal jsem si Pardubice studentský byt a našel jsem si hned ty nabídky, tam jsou pořád celoročně. A taky cenově to vychází od 3 000 do 7 000 korun za měsíc. Zase záleží, jaké má člověk nároky na to ubytování. Super, moc díky. Tady vlastně asi k tomu asi další otázka tady nikdy nevyběhla, ale co se týče další otázky, kterou tady mám, tak studenti se ptají na to, jestli se na vaší škole vyučuje samostatná matematika, případně jak moc složitá je úroveň, jak byste ji hodnotili jako úroveň složitosti? U nás na vašce matematika není, takže jako to je velká výhoda. U nás je. Jo, u nás matematiku máme a máme to vlastně v prvom semestru v prváku. Co se týká úrovně, tak no pro mě to vlastně jakože těžká ta matematika, protože nevím, jako jsou tu vlastně prvé ty funkce, derivace, integrály. A probíhá to vlastně tak, že započet se vlastně získává za docházku a potom vlastně zkouška, která vlastně se jako kdyby dělí na také dvě části. Je vlastně písomná a keď to vlastně napíšete na nějakou trojku, dvojku, chcete si to opravit na jedničku, tak se vlastně jde potom na ústnu. A je potřebné, tuším, že získat 12 bodů z 20, tuším, na to, aby si vlastně mali jako tu zkoušku odfajknuté, že vlastně ste prešli. A ako za mňa je proste ako ťažká tá matematika, pretože ja s ňou zo strednej školy akože nemám nejaké skúsenosti. A neviem, čo sa úplne vyučuje ako na gymnáziách, takže takto. Ale áno. Ja súhlasím. Taky matematika. Jako mě to dělalo problém už na střední, takže jako z té jsem věnovala docela hodně času. U nás to... Ale doporučuji varianty, jako tam jako je hodně to. U nás teda matematika je taky v prvním ročníku, je to klasická vysokoškolská matematika, asi co má i tady IVA. Myslím, že to bude to samé, taky integrály, matice, limity a tak dále. Když jsem se bavil s kamarády, co studovali gymnázium, tak něco z toho tam to probírali, ale pro mě osobně to byl taky hrozný šok. Díval jsem se na to, chvilku jsem si jakože tak podřímil u toho online studia, pak se na to podíval 5 minut zpátky a neviděl jsem. Ale pokud člověk pak se na to podívá třeba znovu na tu přednášku a věnuje se tomu, tak je to v pohodě. Každopádně my tam máme potom i pro seminář z matematiky jako volitelný předmět a ten se vlastně specializuje především na tu středoškolskou matematiku. Ukončení potom probíhá tak, že máme zápočtový test a zkouškový test. Zápočtový test je čistě ze středoškolské matematiky a tam musí mít student 100%. Tam jsou možné jenom drobné numerické chyby, ale prostě minimálně nástin toho výpočtu a většina toho výpočtu tam musí být dobře. A potom zkouška probíhá formou písemného testu. Na oba dva ty testy je hodina a v tom písemném testu je potom jenom vysokoškolská matematika, tam je hranice úspěšnosti letos 50%, se mi zdá. Ono se to tam posouvá hodně, ty hranice. Takže tak. Super. Já bych měla další dotaz na vás. A co se týče zapojení se do výzkumu během studia, kdy je to možné, jestli záleží na nějaké, jakože, jestli je to třeba dané nějakým předmětem, anebo jestli si můžete zvolit, anebo jestli to vůbec není možné? Je to jakože, aspoň tak chápem, že vlastně, když se píše ta diplomová práce, tak v podstatě počas toho se dá vlastně nezapojit jako do toho výzkumu. My vlastně na fakultě máme jakože portál, ale ten výzkumný, který můžeme klidně poslat i tu na dočetu. A jsou vlastně představené různé katedry a čím se zaoberají a co vlastně jakoby zkoumají. Takže vlastně, aspoň tak to chápem já, že vlastně počas té diplomovky, která se potom jakoby koncem 5. ročníka odozdává. A to by som možná ještě povedala, že tam jako aj záleží, kde vlastně si vyberiete písať tu diplomovku, protože ak ju vlastně máte napísanou dobře, ak si vlastně na nějaké katedre organické chemie alebo fakt už vlastně v tom takom výzkume,
tak se to potom dá schvaľovať aj ako rigorózna práca a dá sa vlastne získať titul Farm Dr už vlastne po tých 5 rokov, keby štúdia, že nemusíte akoby zostávať ešte rok naviac, ak si ho chcete vlastne akoby, ako chcete mať ten titul. Takže to je celkom fajn tam, že ak si na tým potrebíte, tak sa vlastne môžete akoby získať ten titul. Aj tam hneď vlastne priložím akoby ten odkaz na tú našu stránku. A tam sú vlastne tie výskumné skupiny, aké by predstavené tak viac. Lebo neviem úplne o tom, až tak ja ešte veľmi tej diplomovky ešte tak neriešim ju, takže som ešte v prváku. Ja teda taky ešte se přiznám, že o tom moc nevím. Každopádne tá možnosť výskumu tam je a škola za to má potom i různé finanční ohodnocení pro ty studenty. Záleží zase na tom, jak je ten jejich výskum významný. A jak to přinesla, kdyby tu univerzitě nějakou pomoc? U nás ta možnost výzkumu asi úplně nebude, protože to není úplně univerzitní škola. Je to přece jenom vyšší odborná škola a je to spíš jako prakticky a na tu praktickou část, ale jako, že by šel člověk potom i do výzkumu nebo to, to ne. To zase jako tak zaměřený není. Tak, tady mám jenom... Bohužel na YouTube nám trošku vypadává stream, takže se omlouvám za tu technický problém. Ale pravděpodobně Zoom ještě běží jako v pořádku. V každém případě mám tady ještě teda k tomu další asi související dotaz. Když vlastně vystudujete, co jiného než pracovat v lékárně, co můžete dělat jiného než pracovat v lékárně? Tak, takový dotaz. Tak, můžu já. Takže dá sa určite pracovať vlastne v tom výskume, v nejakých farmafirmách, buď zahraničí, alebo tu na. Dá sa vlastne pracovať aj v školstve, na nejakom klinickom výskume. A ešte odmýšľam, keď ja som to pozerala, že aké sú ešte tie uplatnenia. Ešte vlastne nejaký štátny ústav pre kontrolu liečiv, čiže tiež nejaké schvaľovacie veci a tak. A rozmýšľam, kde ešte vlastne môžu ísť študenti, alebo kde boli, myslím, počkajte, potom sa na to ešte trochu, alebo tiež vás na niečo odkážem. Keď tak zatiaľ môže kľudne niekto niečo iné a má doplniť, alebo... No my to máme asi podobný, jak Ivča, akorát s tím rozdílem, že třeba nižší pozice, jo? Že nebudeme mít až takovou zodpovědnost, jak v té lékárně, tak někde na nějaké té laboratorní pozici a ostatně, protože přece jenom je to tříletý vzdělávání, není to úplně jako pětiletý vysokoškolství, ale je tam taky jako ta možnost určitě. U nás teda, my jsme jenom tříletý program bakalářský a spíš je to tam specializované do té výroby, než do té lékárny a potom taky do té ekonomiky a do toho managementu vlastně těch farmaceutických firm. Máme tam i základy přímo, jak to funguje, po případě taky ten SUKL. Ohledně té registrace, ale na to už by potom muselo být samozřejmě ještě magisterské vzdělání. Super. Takže tady možná, jestli máte někdo z vás třeba praktickou, i když nevím, ty i vy jsi vlastně to bude na začátku. Nevím, vlastně Páji, ty jsi byla jak dlouho na té farmačce v Hradci? Jako ročníků? Mě si teraz trošku vypadla, Oli, já jsem tě nepočula otázku. Aha, tak to bude asi chyba u mě, no. Jenom se chtěla zeptat, Páj, jak dlouho jsi byla na té farmačce v Hradci? Já jsem tam strávila vlastně trošku víc, asi 3/4 roku, do té doby, než přišel covid, než nás zavřeli. A potom už jsem tam jako nebyla, takže nějak do toho února a březnu, to už jsem tam nebyla. To už jsem jako věděla, že budu končit a že půjdu zpátky na Vašku. Takže půjdu na Vašku. Jo. Já jsem tady k tomu, doufám, že to evidentně, bohužel dneska nějak mi nefunguje dobře spojení, takže mi to vypadává právě na tom YouTube, ale chtěla jsem říct to, že já jsem se měla možnost bavit s různýma studentama, protože jsem pracovala v jedné farmaceutické firmě, jelikož mám, jakože já mám chemické vzdělání z biochemie, takže já jsem pracovala ve firmě, která je velmi blízko Pardubicím nebo Hradci Králové, to tam prostě je docela kousek, jmenuje se to Contepro a oni tam zaměstnávají hodně lidí z farmačky z Hradce právě.
ve výzkumu, jo, v tom výzkumu, jak jsem mluvila ty i vy. No a protože jsem se s nimi bavila, jelikož tehdy jako studentka jsem neměla moc znalosti s tím, že já jsem myslela, že kdo studuje farmacii, tak skončí v lékárně. Tak oni říkali, že je to hrozně častý, protože to jsou jako doby nejčastěji jako místa, kde se lidi, nebo lépe řečeno, že nejvíce pracovních míst je právě v téhleté oblasti, ale jakože... jsou tam potom ty firmy, které včetně toho Contemporary, jenom, že tam zaměstnávají třeba jenom jednotky lidí. Jo? Že vlastně skutečně jakoby na poměr tam vycházelo tam vycházely ty lékárny. Pardon, takže to byla jenom poznámka k tomu. Víte, jak, jestli můžete nějak vycestovat do zahraničí? Můžu ještě jenom jednu tu otázku. Můžete se vyprasekla. Já se omlouvám. Jo. Já se taky omlouvám. Jestli můžete se zapojit nějak do Erasmu? Ano, dá se to. Tuším, že trošku o vyšším ročníku. A jak by někdo chtěl vlastně už v těch takých prvých ročníkoch někde vycestovat, dá se to vlastně cez nějaké programy, například cez Student Exchange program, tam se už dá i v prvom ročníku někde odjíst a spoznávat vlastně tu farmaci v zahraničí. Akurát tam vlastně se treba pozerať, že či nemajú vlastne niektoré krajiny nejakú podmienku, že vlastne musíte ukončiť napríklad druhý ročník a až tedy k ním môžete prísť. Ale väčšinou to tak býva, že dá sa už vlastne v prvom. A na Erasme to už trošku vyššie ročníky, ale dá sa. Na Erasmus, ano. U nás se dá taky na Erasmus, ale v rámci praxe není to tak, že by se odjelo třeba na půl roku nebo na celý semestr do zahraničí, ale jede se v rámci praxe, která každý rok trvá měsíc, máme ji vždycky v červnu a může se odjíždět tamto zahraničí, nemáme takovou nabídku, jak na těch vysokých školách, ale tady tato nabídka tam vždycky je a je to nějak podmíněno prospěchem, tuším. Že pokud ten dotyčný má dobrý prospěch, umí jako anglicky, protože to je docela důležitý, tak má možnost se takhle zapojit a vyjet právě na praxi do lékárny, do zahraničí. U nás teda taky fungují programy, ať už to je Erasmus nebo přes V4, jako Vyšegrádskou čtyřku, různé spolupráce zemí, pak je tam program Action. Těch programů máme opravdu hodně, většinou to je jak u toho Erasmu, tak u těch ostatních programů s partnerskými školami naší školy, ty jsou po celém světě od Běloruska, přes Finsko, Německo, Anglii, opravdu každý si myslím, že se vybere. A ohledně té jazykové bariéry, já si myslím, že máme celkem dobré i to vzdělání v té angličtině na naší škole. Ta angličtina je povídající. Učíme se my jiné normální konverzaci, ale hlavně tu chemickou angličtinu, potom co používáme do té praxe. Tak, super. Děkuji moc. Tady k tomu se zatím neobjevily další dotazy, ale já se chci zeptat třeba, protože jsme zodpověděli vlastně většinou věcí, které jsem měla tady nachystanou i od studentů, co mi posílali na Instagramu. Já bych se spíš zeptala třeba, když se koukáte jakoby zpětně, jestli byste do toho šli znova, ať už nějaké další možnosti, anebo třeba cokoliv, co byste třeba chtěli nasdílet s těma studentama, jako takovou věc, kterou byste chtěli vědět dopředu, než jste na tu školu šli, ať už dobrém nebo ve zlém. To je celkem jedno, ale takové, jako kdyby takovou tu radu lidem, když už tu zkušenost máte. Tak já vlastně tím, že jsem už byla na střední na farmacii, a jsem vlastně pracovala v lékárni, a jsem už byla dopředu upozorněna, do čeho jdem, tak vlastně, nežně jsem šoknutá, ale prostě věděla jsem, že jaké to tu bude. Takže vlastně ano, akože ja som zatiaľ spokojná so školou a ešte dúfam, že dokončím úspešne prvý ročník, ale ako ano, ja by som proste išla zase, aj keby sa mi to nepodarí, tak proste by som išla zase do prvého. Pájo, co pak ty? No, ja přemýšlím, ale i když jsem vlastně, no já to nemám ráda, jako říkat, že jsem ztratila rok tím, že jsem vlastně jako znovu v prváku, ale kdybych si měla vybrat, já jsem jako za tu zkušenost ráda, že jsem to absolvovala, že vím, jak to funguje, jakým stylem to funguje a že mě to dalo to, jak se učit nemám, dalo mi to, jak se učit mám a asi jako, nevím, jestli bych teď se jako tam na tu školu přihlašovala znovu. Já jsem teď jako na vožce úplně maximálně spokojená zatím,
ale jako jsem ráda, že jsem to asi absolvovala takhle. Ale jako, že bych se teďka dala znovu přihlášku, tam to asi jako ne. Já teda bych do toho šel rozhodně znovu. Mě ta chemie nadchla na základní škole, tak jsem šel potom na střední a já se musím přiznat, já třeba na jednoho, dva učitele nebo profesora, já jsem ještě nedostal žádného špatného a já to, co mám to původní nadšení, i když občas trochu kolísalo, tak pořád pokračuje v něm dál. Za mě jako ta chemie byla dobrá volba, i když jsem si tím nebyl jistý, já jsem opravdu rád, že jsem si to vybral i přímo tu farmacii, protože to prostě mě to baví. Je to tam. Není to samozřejmě pro každého, člověk si musí podívat, třeba dobré se podívat na ty předměty, co nemá jenom v prvním, ale i v dalším ročníku, jestli ho ty předměty nějak začnou bavit, přečíst si o něm ty základní informace, jestli ten člověk chce studovat, ale za mě rozhodně, i když to je prostě chemie, tak prostě je to chemie. Nevím, jak to jinak říct. Mně se hrozně líbí to tvoje nadšení, jako z tebe to fakt jde prostě neskutečně slyšet, což je super, to samé spájí, jakože ta spokojenost, takže to je podle mě jakoby asi nejpodstatnější věc pro každého do života, aby tam prostě byli spokojení a když to náhodou nevyjde, tak prostě nelamát se s tím hlavu a jít prostě na to, že dobře, tak půjdu někam jinam, když to teda není pro mě. Tak a já bych teďka, jo... Tady jenom máme poznámku, ještě jednou takovou zajímavou poznámku, že mnoho lidí třeba, co je na farmacii, tak říká, že je to mnohem těžší než medicína nebo zubní lékařství. Myslíte, že mají pravdu? Můžete to já jsem to akorát rozprávala s jedným medikom, že vlastně, ako se on učí, ako by vlastně anatomické názvy, lebo mi tam prostě, mi to strašně přijde, že to, je to prostě tak pevně dané a že se tam musí naučit a mě by to prostě jakože nebavilo, mě to prostě lepší se naučit nějaký ten základ a potom si odvádzať ďalej ty věci a prostě to prepájať. A nevím, já jsem nikdy jakože medicínu neštudovala, takže vlastně nevím. Ale tak, čo prostě vidím, že čo se učí, tak já bych prostě to nemohla, jakože si k tomu sadnout, já by to nevím. Asi nudila, ale nevím, akože jsem ráda prostě, že jsou lidé, kteří to mají rádi a kterých to prostě baví a že se to nemusím učit já. Takže jakože náročné, no tak, že já jsem ráda, že si můžeme prostě připájet ty věci a nevím, akože ako tam se to dá, lebo nevím prostě. Nevím si to jak odhodit, že je to prostě tak a musím se naučit přesně, kde je ten sval a no akože pre mě by to prostě nebolo. Takže tak. Jestli k tomu můžu, tak rozhodně za mě teda každý student vysoké školy o svém oboru říká, že je těžký. To bych řekl asi na začátek a rozhodně to není nejlehčí obor, co si můžete najít, ale taky to za mě není asi nejtěžší, ale taky fakt záleží na tom člověku, jak mu to jde, jaký k tomu má cit. Ale já třeba nevím, já upřímně, když se podívám na ekonomiku, na vysokoškolskou, tak pro mě to je španělská vesnice, asi jako pro někoho chemie. Takže fakt záleží čistě jenom na člověku. Ale upřímně, jako, já bych řekl, že jsme těžší než medicína, nevím, jakože bych si to řekl pro sebe. Ale neznám, taky jsem studoval medicínu. Jo. No přesně, jakože přesně jak to přirovnáš prostě k té ekonomice, že pro mě by som tam prostě k tomu sadla a nevěděla by som, o čem si čítám. Takže tak, no. No, já chci jenom vyzvat tady ty z vás, co jste další přišli se dneska poslechnout, studenty, jak diskutují o svých oborech. Máte třeba nějaký dotaz? Chtěli byste se jí zeptat přímo, třeba aniž byste to museli psát, jestli chcete si zapnout mikrofon a na něco se zeptat. Máte určitě možnost. Je tady někdo takový, kdo by se chtěl zeptat? Nemusíte se stydět. Nebo využijte ještě chatu, protože pokud nebudou žádný dotazy, tak můžeme setkání v klidu ukončit. A teoreticky potom vás můžu propojit, kdybyste potřebovali se třeba ještě na něco doptat později. Vás později můžu třeba s někým propojit. Tak, máme tady někoho, kdo by se chtěl na něco poptat? Tak, vypadá to, že asi ne. A já myslím, že jsem už nedostala žádné otázky ani tady. Takže v tom případě... Chtěli byste ještě něco dodat, než to ukončíme? Napadá vás něco, co se neřeklo, co by stálo za to? No, asi jenom teda k té chemii, že
i když to je hodně teoretická výuka, tak hodně pamatujte na to, že fakt základy i v těch laboratořích, takže pokud se bojíte podívat se pomalu na látku, která je lehká a slabá kyselina, tak by si to asi dvakrát zmyslel, jestli chci na tu chemii, protože opravdu, pokud chce člověk jenom teorii, tak zrovna u chemie to opravdu nepomůže. Tam je bohužel i ta praxe nutná. Tak holky, chtěli byste něco dodat? Já zatím ne, zatím rozmýšlám, ale asi nic taky ještě zatím. Nevím, Pája, jaký chce. Pája taky vypadá, že... No, já přemýšlím, co bych ještě tak dodala. Možná to, že pokud jako přemýšlíte nad farmací, ale není pro vás úplně ta výška, ta pětiletá farmacie, tak bych se zkusila ještě víc podívat na ty vožky, protože ty jsou praktičtější. A pokud vás zajímá už jako konkrétně práce v lékárně, tak si myslím, že to je docela dobrý směr, protože mě třeba na té výšce právě vadilo to, že tam je spoustu chemie a spoustu takových těch teoretických předmětů. A než se dostanu k tomu, co vlastně chci dělat, tak uběhnu další 3-4 roky a tady už to mám hned. A můžu prostě se tak nějak jako realizovat a už vím, co mě čeká už jako teď po prvním semestru. Na vožce mám nějaký ty znalosti o lékárně a vím, jak to funguje a už umím dokonce něco připravovat a tak. Takže je to spíš takovým, nevím, no, doporučila bych to asi takovým, pokud máte rádi praktické věci v laboratořích a netrávíte hodiny a hodiny jenom seděním a učením, tak bych jako vám doporučila ten můj obor. No. Ale hlavně držím vám palce u maturit. Moc vám to teda jako neupravili ty maturity, tak ať uděláte maturity. A když by se náhodou ty přijímačky na nějakou tu výšku nepovedly, tak nezoufejte, vždycky to můžete zkusit znova. A ono přece jenom nezdá se to, ale ten rok vám dá potom vždycky hodně. Ať to dopadne jak tak nebo tak. Já jsem například jakože náročky vynechávala ten rok a mě to strašně pomohlo a jednak, že vlastně sám u seba akoby spoznat, takže... Ono, aj keby prostě někde začnete, vám se to nebude, jdete inde, tak vůbec akože nemyslím, že to je nějaké něco, čo prostě byste mali lutovat, ale stále prostě se akože spoznáváte, takže takže je to také já akože já jsem byla spokojná, že jsem nešla hned do školy, že jsem tak se trošku osamostatnila. Tady si ještě vyskytly asi dvě takové poznámky, nebo možná i dotazy. První je na Páju. Jestli ses někdy setkala s tím, že někdo shazoval fošku, že je o hodně jednodušší než výška? Ježiš, tolikrát. Pořád. Ne, hlavně u těch, kdo neví, co to obnáší. Já se vždycky snažím, když někoho potkám a teda jako zajímá ho to. Ne, že bych tady jako na ulici řekla, a ona ta voška a tohle. Ale když jako se někdo zeptá nebo tak, tak se mu jako snažím vysvětlit, co to obnáší. Ono jako ne... To bych lhala, kdybych řekla, že to je jako těžší než farmačka nebo než jakákoliv jiná škola. Nebude to těžší. Je to jako... Lehký to taky není. Ono jako když vás to bavit nebude, jak ty říkal Michal, jo, když vás nebaví chemie, tak jako je to úplně k ničemu. Ale jako schazování vošky pořád. Ale ono... Jako ve finále, když to těm lidem jako vysvětlím, nebo vidí, jako co to obnáší a co všechno musíme umět, a že ty kompetence toho jako farmaceutického asistenta taky nejsou úplně malý, tak jako to docela jako chápu a rozumí tomu. No. Horší je teda, když nedávno jsem byla v bance, co si jako vyřizovat, a byla tam paní, tak se ptala, co jako studuju, tak jsem říkala, no jakože do lékárny půjdu a tak, a ona, jo, farmacie, říkám, ne, vošku, aha, vošku, tak to asi nic moc, co? Ne, ale tak jako, s tím se setkávám, ale mě to jako nevadí. Já ten obor mám ráda, chci ho studovat já, nestuduji ho nějaká tam bába od vedle, ale jako já tam budu pracovat, takže musí to bavit hlavně jako vás, no. A to, co si o tom jako myslí ostatní, no. Když se jim to nelíbí, tak se jim to nelíbí. Tak nějak. Asi bych to lépe neřekla. A tady potom ještě dotaz, nebo dotaz, spíš taková poznámka pro Michala. Máme ještě to Davea, který se rozmýšlí právě nad tím mezi tvým oborem, na který bych chtěl studovat, a má tady ještě další dva. No a jak bys ho dokázal nalákat na to, aby šel studovat přesně ten tvůj obor, a ne třeba nějaký jiný?
No, nalákat. Přece jenom nemůžu ani nějak moc nalákat, protože jsem přece jenom na začátku studia, pořád jsem v prvním ročníku. Ve škole jsem byl zatím jenom na zápisu a na zkouškách. Takže opravdu hrozně vím, jak to funguje, ale takhle musí se opravdu on sám rozmyslet, pokud možno neposlouchat okolí a rozhodnout se sám za sebe. I nejhorší je poslouchat rodinu, ne, choď, běž studovat to, běž studovat tam, to prostě musí rozhodnout sám. Musí si uvědomit hlavně, že to je věda, že to není s prominutím historie, která prostě už se stala a tak bude, ale je to věda, která se pořád posouvá, pořád se vyvíjí. A u té farmacie, kde se objevují ty léky a ty nemoci pořád dokola, že tam to platí dvakrát tolik, stejně jako celkově u chemie a u jakéhokoliv vědního oboru. Ale jestli se můžu jenom zeptat, jaké jsou ty další dva obory, na které by on... píše... ještě, že na VUT v Brně něco podobného, takže vlastně uvažuji... Jo. Na VUT v Brně. Já jsem se na to díval, na to VUTčko, a tam jsou to spíš jenom na ty medicínské materiály. Tam tolik není až tolik ta farmacie. Já jsem tam na to díval a tam se mě zdá, jsou i přijímací zkoušky. Oproti naší škole, jako pokud bych chtěl nějakou výhodu. Samozřejmě pokud by měl horší známky na vysvědčení a chtěl by to hrát na ty přijímačky, tak jde spíš do toho Brna, ale tady by měl největší ulehčení asi ty přijímací zkoušky u nás. A hlavně, co ještě můžu, já jsem se hrozně bál z vysoké, celkově kamkoliv, že půjdu, že tam budou nepříjemní profesoři, nepříjemné studijní oddělení, všechno. A na to, jak mi všichni říkali, že studijní oddělení je všude naprosto nejhorší, tak já na studijní oddělení nemůžu říct nic, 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 nic. Já jsem měl příjemnou paní, všechno. Paní mi připomenula, že se mě dokonce zapomněl jsem si zapsat jeden předmět, i když ani nemusela, což jsem jí jako fakt poděkoval, takže za mě fakt úžasná atmosféra i z té školy, když jsem tam byl tolikrát, že bych to spočítal na prstech obou ruk. A to zní skvěle. Ještě by... No, zní to skvěle, jako člověk by tam ani nemusel chodit, že já vlastně to má skoro. A to je asi tak všechno, fakt musí si to promyslet sám pořádně. Musí vědět, jestli to chce dělat, jestli o tom baví. A vyjádřá mě teda fakt neposlouchat názory ostatní. Pokud opravdu neví, tak ať si klidně dá rok pauzu, jak tady měla, se mě zdá Iva, protože hodně to lidem pomůže, hodněkrát už jsem to slyšel, že to lidem opravdu pomohla ta roční pauza v tom studiu. Tak, paní, máme tady na tebe asi ještě další dva dotazy. Jeden si podle mě už říkala. Ne, promiň, ty jsi chtěla ještě něco doříct? Promiň. Jo, já jsem akorát chtěla říct to, že pokud se jako rozhodnete o tu farmacii studovat nebo tak, tak počítat s tím, že to nekončí buď státnicema nebo absolutoriem u nás, ale že je potřeba se třeba v té lékárně vzdělávat celý život. Vždycky jsou potom nějaký kurzy nebo akreditace a jo, že to nekončí, protože to, co platilo před 20 lety, to neplatí. To, co jsme se naučili v září, to už taky neplatí, protože tam se to strašně rychle mění, takže my se něco naučíme a můžeme se to učit znovu. Takže to je vlastně hrozně dynamický obor a vzdělává se tam po celý život. Ať už v té farmacii nebo tady na asistentovi. Anet, ta se ptá v chatu tady na Zoomu, co ti vadilo na tom Hradci, a ona totiž, Aneta o něm přemýšlí, ale bojí se náročnosti chemie. To je všechno, tak. Jo. No, jako těžko říct, na Hradci, jako on je Hradec hrozně hezký město, mi se hrozně líbilo, ale celkově mě vadilo, já nevím, já jsem to asi uchopila úplně jinak, než by se mělo za studium. Já jsem si jako řekla, že jelikož jsem tady jako z Brna a šla jsem do Hradce a nikoho jsem tam neznala, tak jsem si řekla, že se teda jako budu učit a že se budu učit poctivě, ale že se budu učit fakt jako pořád učit. A až tak jako nezdravě se učit, takže jsem v těch knížkách byla fakt hodně a všechno ostatní jsem tak nějak jako zanedbávala, nic jiného mě nezajímalo a až to jako přerostlo v to, že to jako nebylo úplně zdravý, no. Tak jsem si jednoho dne řekla, že to takhle jako dál nepůjde a že teda jako přejdu na ten obor. No, protože jsem nechtěla úplně strávit v tom učení tolik času a nevím, jako není to úplně jako pro mě. A co se týká té náročnosti chemie, no, jako je to náročný, chce to asi jako práci. Není to tak, že se naučíte na zkoušku za jeden večer. Nebo jedno odpoledne, jo, chce to fakt jako máknout asi. Ale nemůžu dělat zkoušku z organiky, nemám, takže jako nevím.
chtěl k tomu Michal něco říct? Ne, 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 já jsem si jenom usmál nad tím, že na zkoušku se nedá naučit za jeden den. Upřímně, někdy se to musí. No, někdy se musí, ano, když to člověku nejde, tak pokud máte základy farmaceutik, tak si přečtěte něco o Nordoptika, co jsou zač. Doporučuji pírat se tam na učení na zkoušky, je to dobré, ale opatrně s tím. Dobře, já tady ještě jenom se zeptám na další otázku, která tady padla. Sandra se tady ptá k božce. Když studuješ božku, je možné si někde jinde dostudovat třeba další rok, aby si dostala titul BC? Bohužel to takhle není, protože bakalář není vůbec, jako co se týká farmacie a lékáren, tak tam je právě buď titul magistr nebo titul diplomovaný specialista DIS, poté VOŠ. A po VOŠce se dá dál specializovat nebo dál právě chodit na různé ty kurzy, které potom pořádá jako zaměstnavatel a vzdělávat se už jako v konkrétní oblasti, třeba těch doplňcích stravy nebo jako takhle různě se specializovat. Ale že by se šlo dál na vysokou školu, kdyby někdo chtěl jít na vysokou školu po VOŠce, tak musí znovu do prváku. S tím, že mu teda nic jako neuznají a musí to absolvovat celý znovu. Dobře. Jo. Tak jo, tak skvělý. Můžu se jenom rychle ještě zeptat, Páji? Ty jsi mluvila o těch kurzech a jestli víš nějaké doporučení na kurzy, které neprobíhají přímo od toho zaměstnavatele nebo tak ohledně těch farmaceutik a tak těch léčiv? My máme jako studenti, jak farmacie, tak VOŠek, máme možnost se účastnit, to pořádá doktor Max. A to jsou kurzy pro studenty, vždycky teďka to probíhá online, kde je nějaký téma, teď se třeba probírá dermokosmetika. Je to, já nevím, dvouhodinový online kurz, kdy nám říkají různý tady takový ty základní informace, co bychom jako měli umět. Ale já si nejsem jistá, možná pro tebe jako pro studenta, tak jako v podstatě farmacie, i když ne, tak jako úplně by to taky šlo, ale jako musí být jako student. Jo, že to není pro nějaké, jen tak jako pro veřejnost, jo. Že to je určený právě pro studenty. Dobré, díky. Já bych se strašně ráda účastnila takových webinářů. Teda. Mě to hrozně baví. Jak som vlastne začala pracovať, tak nás hneď ako posiela na nejaké školenia a tiež som z toho bola akože nadšená, lebo keď som proste videla, akože ich tam rozoberajú tie veci, dávkovanie a proste jednotlivé tie, aké vyživujú doplnky a takúto komplexnú péči, tak ja som to strašne mala rada. On potom vlastne ako prišla tá korona, takže my sme to mali tiež tak viac menej online. Ale je to super. Ja som to strašne mala rada, jak tam proste začali všetci to rozoberať a ja som ma takhle pohrala, všetko som zapisovala a potom som sa začala pýtať aj ja, ale... Ale pořád si nedovedu představit, že to jako jednou budu muset umět všechno, no, ale asi budu muset, no. Tak, no, ono to je tak, že prostě, aj když si v té lékarní 15 rokov, tak stále pořád je tam. Pořád člověk něco učí, no. To je vlastně ta pozitivní stránka, jo? To, aby vyznělo, že je to pozitivní, že se vlastně máte celý život učit. To by tak mělo vyznít. A mám tady ještě dotaz na vlastně na Páju a Ivču. Jaké máte zkušenosti se studijním oddělením v Hradci? Když Michala měl tak super. Já jsem nikdy neměla problém. Já jsem zatím ještě asi nič také. Když jsem něco potřebovala, tak mi to prostě poslali a nic jsem tak ještě neriešila vážnějšie. Takže... Já jediný, co jsem jako tak to ukončení o studiu jsem s nima řešila. A posílání známek, abych mohla si případně něco uznat na VOŠce a to jako bylo vždycky bez problému, jako do pár dní, do dvou dnů jsem většinou měla odpověď a jako tam byli milí, takže jako studijní oddělení docela fajn. A akorát jsem si vzpomenula, že když jsme ještě byli na přijímačkách, tak já jsem vlastně doposílala potom vysvědčení ze střední školy a neviem, oni to asi niekde založili, ale ja som proste povedala, že ja som to poslala a oni, že to nemajú a ja som sa proste nemohla zapísať. Tak toto si pamätám, že som sa to trošku zľakla a nakoniec to ako našli. Takže neviem, kde to tam bolo skryté, ale proste nakoniec som zapísala normálne, lebo trošku som sa toho zľakla. No. Toto som si teraz akorát spomenula na to, že vlastne akože stratili moje potvrdené vysvedčenia.
No to je super, protože ty bys vlastně musela na Slovensko jít zpátky a nějakým způsobem si znova potvrdit, nebo? Ono vlastně, jakože potřebovala jsem kopie, ale uvedené jakože vlastně na poště například. Já jsem jich posílala, lebo vlastně někteří ještě jakože nemali skončenou tu střední školu, takže já jsem to mohla už prostě poslat. Takže jsem to mala akoby skôr a já si myslím, že kvůli tomu to někde tam něco bylo. A já, že tak možná to jít potvrdit teraz, a oni, že ne, to musí mít při sebe. A já, že... ale našli to. Takže bylo to tam, všechno jsem mala a jsem se mohla zapísat. Takže pravděpodobně jenom z matky s tím, jak tam bylo moc lidí a moc papíru, tak to asi nějakým způsobem to zapadlo. Ale tak dobrý, aspoň, že to, že si to... Tady máme ještě další dotazy. Jeden jsme, myslím, už trošku zmiňovali, jenom nevím, jak, protože vlastně většina z vás je jako kdyby teprve v počátku studia, tak tady dotaz, jak, jako jak je těžké se s vystudovanou farmací dostat do toho výzkumu. Což nevím, jestli se k tomu můžete vyjádřit, jestli dokážete nebo nemůžete. Já akurát vím, že jsem vlastně raz byla na takové prezentaci ale přednášky s staršími studenty, kteří vlastně žijí v zahraničí a právě nepracují v lékárnách, ale v nějakých výzkumoch. A myslím si, že jakože nemali problém tam vlastně jakože něco si najít. Akurát někdy vlastně trvá, například nevím, byli tam vlastně lidé, kteří vlastně žijí v Austrálii a tiež vlastně tuším, že oni tam jako nepracují v lékárnách. A jedna trošku mala, jakože trvalo je prostě, kým se tam jakože někde dostal vlastně se svým odborem, ale jsou jakože spokojní a vlastně jakože, no jakože Hradec je skôr taky na ten výzkum zameraný, takže tam si myslím, že by se jakože i komfortně cítili, že prostě byste si to věděli jakože aplikovat ty svoje znalosti výšky tam, jako v tom výzkume. Ale nevím, já se jakože velmi ještě o to ještě nezaujímám, když těž jsem jakože na začátku toho studia. A len od nich, jakože čo vím, že čo jsou v takých těch farmafirmách a mimo jako lékáreň pracují. Já k tomu bych jenom řekla obecně, protože tam nemám další jakoby detaily k tomu, tak obecně jako výzkum funguje tak, že musí člověk tam, kde je místo. To znamená, buď to jsou teda jakoby komerční subjekty, takže některé jakoby farmaceutické firmy. V Česku máme taky nějaké, jenom ten výzkum není vždycky tak velký, takže se musí počítat s tím, že většinou je to jako nějaká zahraniční firma. Máme samozřejmě jako, máme nějaké pobočky Zentivy, máme to Contipro, máme nějaký další, kde berou farmaceuty. Pokud chce někdo jako čistě farmaceutický výzkum, ale většinou jsou to potom zahraniční firmy jako Švýcarsko a případně Amerika. No a jak se tam dostat je vlastně opravdu jenom o tom, že pokud chce člověk akademický, tak se tam musí jakoby dopředu to řešit a hledat se umístění, kde na vás musí mít peníze. No a co se týče jakoby těch farmaceutických firm jako komerčních subjektů, tak tam už jako fakt záleží, jako kdyby oni berou jako často, ale opravdu jakoby procentuálně to není tak velký počet z těch lidí, co vystuduje farmačku. Ale samozřejmě kdo chce, tak se místo vždycky najde. Je to hodně jako o tom jakože o tom samotném člověku. Tady mám ještě otázku pro Michala. Chtěl bych se zeptat na uplatnění do budoucna v farmakochemie. Uplatnění. Tak já teda z toho bakalářského programu, tak to bych mohl jít například tady, co bydlím v Olomouci, do farmaku. Po případě taky do nějaké té firmy, ale samozřejmě na ty nižší pozice. Nebo si potom už dodělat ty kurzy na toho lékárníka, nebo farmaceutického asistenta, teďka přesně nevím, jak jsou ty názvy, co omlouvám. Ale, To bys musel dělat jako taky ty 3 roky, ne? Nebo to jsou jako nějaký speciální kurzy, to o tom nevím, že? Já jsem se na to kdysi díval, to už bylo dávno. To bylo já nevím, jestli to jako nějak nerušili, protože vím, že jako i kdyby chtěl lékárník, 5letý magistr, nebo 5letý magistr, asi úplně ne, ale magistr chtěl jít na pozici farmaceutického asistenta, tak nemůže. I když má vlastně to vzdělání, tak on jako na tu pozici farmaceutického asistenta být přijatý prý nemůže. Jo, že tam chtějí právě jako tu božku. Takže i když je to vlastně jakoby nižší pozice, tak máme aspoň tu jistotu, že nám to jako neobsadí. Úplně. Tak, jo. Chtěl jsi k tomu, Michale, ještě něco dodat? Ne, já jsem si akorát zapněl vypnout mikrofonu. V pohodě, já se radši ptám. Ještě tady mám dotaz asi na holky, protože otázka zní, jak jste si zvykli na život v Hradci a jestli se vám to město líbí?
Já jsem to měla tak, že vlastně jsem ten rok, co jsem vynechávala, tak jsem bývala v Prahe. Čo je vlastně o dost větší město než Hradec. Takže prvé jsem byla taká, že tak jakože cez víkend je zatvorená pošta, já potřebujem někde jít. Takže jakože, ono, já jsem jakože z dediny, tak keď jsem vlastně šla do tej Prahy, tak jsem si musela zvykat na tu Prahu a keď jsem vlastně išla zase do toho menšího města, tak jsem si zvykala na to menší město. A stále prostě je to o tom, že ako vy sa adaptujete, že ako vy si nájdete tie svoje essential, akože neviem, napríklad ja rada chodím behať, tak si hľadám miesta proste na behanie, aby sa mi dobre behalo. A vlastne no, sú to akože je to blízko napríklad knihovna, tie také sú nákupné centra. Ja som spokojná s Hradcom. Akurát teraz mi už napadlo, že vlastně my to akože bývame strašně blízko pri tej takej hlavnej ceste, takže z toho je trošku taký hluk. Ale inak no, prostě vy sa prispôsobíte stále tomu mestu, že tam hľadáte veci, ktoré vás bavia, na ktoré vlastně akože na tých miestach, na ktoré budete chodiť. A akože tak, ja som spokojná, akurát vlastne teraz nemám úplne takú možnosť nejak spoznávať ten Hradec, kvôli tomu, že sú vlastne veľa tých takých kaviarní a miest a knižnice sú vlastne pozatvárané, takže trošku vlastne trávim len tak čas na internáte. Takže teraz je také, že obmedzenejšie. Ešte niečo k tomu dodať? Nic, dobré. Tady totiž máme asi pravděpodobně někdo má chuť se zeptat, takže Anet, můžeš zapnout mikrofon a klidně se zeptej, jestli se hlásíš. Možná ne, možná to byla nehoda. Asi. Tak, nevadí, mám tady ještě dotaz. Jestli máte zkušenost se SCIO testy do Hradce? Já jsem vlastně písala ty SCIO testy, ale neposílala jsem si vlastně ty výsledky do Hradca, ale do Bratislavy. Ale to by vlastně bylo jakože rovnaké. Tam jako na těch SCIO testoch je super to, že vlastně si vyberáte město, kterému to chcete písať, takže nemusíte úplně cestovat. A co týká také náročnosti, tak mně vlastně ty testy, co byla vlastně biologie a chemie, tak prišli akože celkom fajn, že sú, mne bolo tam proste nič také hrozné. Akurát ja vlastne mám problém napríklad s tými všeobecnými znalosťami, kedy vlastne sú tam strašne dlhé texty a také vlastne porozumenie s textom je. A s tým napríklad ja mám problém, takže to som mala tušme aj nejak o dosť horšie napísané. Ale akože som sa na to už veľmi nejak nesústredila, skôr na tie príjmačky som proste riešila. A doporučila bys třeba i vy, jak se na ty SCIO testy připravit? Je to nějak možný? Oni vlastně jako ponukají nějaké učebnice a i vlastně na tu přípravu těch všeobecných znalostí. To jsem si ani kupovala, ale nevím, co tam přesně je. A tuším, že vlastně mají i nějaké online testy, za které se těž jako nějak zaplatí, nevím, jaký poplatok, s tím, že si to vlastně vyzkoušíte, co tam jako je. A je to vlastně všechno na těch stránkách SCIA. Dá sa to vlastne, teraz rozmýšľam, že ja som to písala asi po česky, tuším, že tie testy, lebo ja som to písala v tej Prahe, ale dá sa to, tuším, že písať aj, akože, neviem, proste, ak ste zo Slovenska, tak píšete po slovensky a po česky a dá sa to vlastne akoby uznávať na tých rôznych univerzitách, že to vlastne posielate tie výsledky. Dobre. A príprava vlastne akože rovnako možno ako na tie to je také jakoby maturitné témata. Jo. Mám to ještě další potom dotazy, a ty se asi týkají každého z vás zvlášť, už vlastně Ivča o tom jakože mluvila, jenom mají otázku třeba, jak se vám líbí v tom vašem městě a jestli máte čas na své koníčky, třeba jestli vůbec máte třeba nějaký, řekněme, osobní život, volný čas nebo něco takového. Kdo se do toho vrhne? Chcete někdo? Já jsem hovorila o Hradci, takže klidně můžete jako spojenete jiné města. Jo, tak já teda rozhodně ten čas mám. Ono zase, když si člověk dobře rozplánuje to studium, nenechává všechno na poslední chvíli, tak čas má na všechno. Z těch přednášek já zatím nemám tolik ani těch seminářů. A vzhledem k tomu, že teďka je víceméně taky všechno zavřené, tak ten čas opravdu mám. Ale i tak, jako není to nějak extrémně náročné zatím. Jo,
Já taky musím souhlasit. Vždycky, když jako něco chci jiného nebo to, tak si na to ten čas udělám a potom dodělám nějakou školu, potom nějaký jako volný čas a ten volný čas teda jako nesmí chybět. Protože to potom, jako, ať už jako se studuje cokoliv, tak vždycky jako volný čas je důležité udělat si čas na něco, co jako chceme a nejenom jako pořád se ležet v těch knížkách. Ale jakože určitě volný čas je. No, ja som stala akože zastanca také myšlienky, že každý má proste tých 24 hodín a je proste na nás, ako ich využijeme, takže každý má proste ten čas a je na nás proste, ak sa rozplanujeme a keď proste nájdeme si nás čas na to, čo chceme a že keď máme nejaké koničky, tak, tak sa im budeme venovať, ak to proste chceme. Ono opravdu záleží fakt na tom studentovi, jestli chce tu školu udělat, jakože s Dčkama, nebo jestli chce být premiant, záleží čistě na tom, jaké on má cíle, chce získat potom stipendium v dalších letech studia, tak. Ano, fakt, je to hodně. A ještě k tomu městu, teda, za mě Pardubice nejsou škaredé město, je to takové hezčí město, ale já jsem z Olomouce, takže já jsem trošku takže na srovnávání. Jako, není to škaredé město, je to hezké město celkem. A rozhodně tam je na vyžití i celkově na volný čas hrozně moc věcí, co dělat. Po případě, když vás budou nudit Pardubice, tak do Hradce můžete přijet kdykoliv. Ono to není tak daleko od sebe. Máme tady dotaz na to od Drahuš, jak je to na farmacii vlastně se završením studia. Píše se diplomová práce? Akorát to mám poznačené, že vlastne je tam potrebné ako mať tých 300 kreditov na ukončenie štúdia, potom z tom štátnice a potom vlastne tá diplomová práca, alebo vlastne rigoróznu, ktorú akoby obhajujete. Čiže áno, píše sa tam a odovzdáva sa a prezentuje. Tak to je vlastne, sa to zakončuje akoby to štúdium. Tak. Jo, určitě, určitě, to přesně odpovědělo. No a ještě mám tady na Michala otázku, jak moc je na farmakochemii důležitá biologie? Davey nemá v oblibě. No, tak v Dave je to celkem dost důležitý předmět. Minimálně základy biologie se musí ovládat, protože potom tam zase nastává předmět biochemie, který je prostě taky základ biologie, minimálně ta genetika je tam potřeba. Anatomie člověka je taky velmi důležitá. To máme potom jako samostatný předmět. Teďka si nejsem jistý, jestli tam máme botaniku, a tu doufám, že nemáme, protože tu nemám rád ani já. Ale samozřejmě ta biologie je důležitý předmět, máme to v prvním ročníku. Hned jako taky i za 5 kreditů, takže celkem dost ohodnocený. Tak, má někdo ještě nějakou další otázku tady ze studentů? Chtěl by se někdo někoho zeptat? Klidně i na mikrofon nebo do chatu. Tak, jak se nám to zase rozjelo na nějakou dobu. Tak, vypadá to, že už se nic neobjevilo. Tak v tom případě, myslím si, že to jako bylo fakt super, že všechny ty věci, které jste řekli, si myslím, že nejsou úplně jednoduše dohledatelné a to hlavně ty vaše zkušenosti a případně jakoby názor na to, jak se vám na tom studiu líbí. Já teďka nevím, jestli to jenom u mě, nebo jestli jste se sekla všem. Aha, tak jsem se zase sekla. To mám radost dneska teda. Jo, takže uvidím, jestli to teda bude fungovat. Funguje jo, to? Jo, teď už slyším dobrý, zvuk a vidím i video. Výborně. Tak jo, tak to teda budu muset nějak ještě pořešit. Chtěla jsem říct to, že teda myslím si, že ty vaše zkušenosti, tohle to dohledat někde jako na webu, to není jen tak možný, to hlavně vlastně většinou ani není dostupný. Takže si myslím, že to, co jste tady nazdíleli, je strašně jakoby cenné pro ty lidi, co se hlásí na ty různý obory, aby měli vůbec představu, co je čeká. Takže hrozně moc děkuju za to, že jste si našli ten čas. A pokud by někdo měl jakoby další dotaz nebo se chtěl na to podívat znovu, tak já tím, že to trošku na tom YouTube vypadávalo, dneska asi není dobrý den, možná v pátek asi všichni streamují Netflix, tak nám tady prostě ten internet nějak jako nějak prostě hapruje. A tak jsem to zatím jako kdyby nahrála a nahraju vlastně celý ten záznam na ten YouTube, abyste si to mohli shlédnout v té lepší kvalitě, to znamená bez toho vypadávání, kromě teďka těch trošek, co jsem měla na konci. Takže, takže bude to určitě na YouTube Olinium tento záznam a v každém případě, kdybyste měli potřebu třeba se na něco ještě doptat, tak můžete třeba poslat kontakt mě, případně tam se zeptám ještě studentů a když tak doplním kontakty na ně do popisku videa, aby vás mohli případně kontaktovat s něčím konkrétním. Takže
Mockrát vám děkuju. A mockrát tedy i vy, Pájo a Michale, mockrát děkuju za to, že jste si teda našli čas. A můžeme se teda postupně odpojit. Takže mějte krásný večer a kdybych vám s čímkoliv mohla pomoci, hlavně vám třema za to, co jste tady jako skvěle udělali, tak určitě se ozvěte. Takže krásný večer a hezký víkend. Mějte se.